Ale i když jste mě třeba nevolili, tak mám radost toho, že volební účast byla třetí nejvyšší v dějinách České republiky. K volbám přišlo 68,24%. Ukazuje to, že Česká republika je vyspělá a sebevědomá demokracie, i když někteří tvrdí opak a vlastní zemi neustále schazují. Já naší zemi a našim lidem jsem vždy věřil, věřím a budu věřit, ať už druhé kolo dopadne jakkoliv. Jdeme do nejisté doby a jsem přesvědčený, že by na Pražském hradě měl sedět prezident, který dnešní krizi zvládne.